A bude to s touto sestavou, kde jsou dvě změny oproti utkání v Karviné, které si Jablonci úplně nepovedlo. Po svém zranění kvůli němuž musel odstoupit, ale usedl jenom na lavičku náhradníků a poprvé v zahajovací jedenáctce... Konečtí vytáhli a tak hosté zapojili i brankáře Zadražila. Ten ale rozehrál velmi přesně. Grigor to nestihne, Klíma to naopak zvládnul a udržel míč pro hosty. Grigor se tam snaží dělat prostor. Vlkanová, Grigor v šanci a výtečný zákrok Hanuše. Ale platí varianta s Vlkanovou. Propadnutý balon a velká šance pro Grigora, proti kterému stihnul zakročit Hanuš. A pak se píská útočný faul. Spáčil. Pilas. Byl tam ošklivý zákrok a je z toho červená karta pro Václava Pilaře. V naší nejvyšší soutěži nějaké skvrny na slunci asi. Jedna červená za druhou a tady Pilař opravdu naprosto zbytečně šel do skluzu v blízkosti půlící čáry. Ta noha byla vysoko nad zemí. Hráči, včetně Grigora, který se snaží napadat jabloneckou rozehrávku. Čanturišvili. Míč mu vzal Kanakimana, tohle je příležitost, ve které byl Suchan. Velká tutovka po... V Jablonci v průběhu zápasu začalo pršet, hřiště tedy bude rychlejší. Doprava a zpátky, tak aby se Hradeští v bloku oslabeni o jednoho muže museli co nejvíce hýbat. Beran zkusí střelecké štěstí a je to 1-0 pro Jablonec. Zadražil, skákal k pravé tyči. No zajímavý i vzhledem k tomu, že ještě tu chvíli nebylo rozhodnuto, jak to vlastně dopadlo. Teď už ano, rozhodčí Siksaj ukazuje, že na základě zásahu... Běžecký souboj mezi Puškáčem a Čihákem vyzněl nakonec pro jabloneckého útočníka. Puškáčův centr a tam velmi dobrá pozice. Allegi! Není to gol, vynikající Zadražil. Čihák nepřesně využívá toho Čanturišvili. Krásná přihrávka na Puškáče, toho mohl volit naprosto dokonale a Polidar také dává gól. Rozebraná obrana Hradce Králové a Matěj Polidar. Sezóně doma, kdy Hradec gólem Daniela Horáka porazil Jablonec 1-0. Tentokrát se ale všechno vrací do starých kolejí. Jablonec znovu doma proti Hradci uspěl.